Tak dneska jsem si pro vás připravila pár produktů od společnosti BG, se kterou spolupracujeme už několik let. Navázali jsme tenkrát spolupráci, když jsme hledali nějaké přísady pro naše auta. Ty jsme se vyzkoušeli od BGčka a funguje to, takže jsme si říkali, že bychom to mohli vyzkoušet i dál vlastně na servise. Takže to prošlo xkrát nějakým testováním v uvozovkách, ale věděli jsme, že to funguje. Takže ať to jsou čtyřkolky, motorky, auta, osobní, nákladní, prostě cokoliv, co má motor, ať je to benzín, ať je to diesel, ať je to variátor, ať je to automatická převodovka nebo manuální převodovka, prostě všechno potřebuje nějaký servis, dřív nebo později. Tomu poškození vlastně můžete předejít nebo tomu stárnutí tím, že budete dávat vašim miláčkům taky nějakou péči. Takže od toho BGčka si myslím, že to je dostatečně kvalitní. Podíváme se na pár produktů, který my nejčastěji používáme, který jsou nejčastěji objednávaný u nás na e-shopu a sami můžete posoudit, můžete samozřejmě i vyzkoušet. Z naší strany je to otestovaný, je to oskoušený, můžeme jenom doporučit, doporučujeme, prodáváme. Kdo nás znáte, určitě bychom vám nenabízeli nic, co bychom prostě sami nevyzkoušeli, což je nejlepší prostě test. Takže teď mrkneme na ty produkty jako takový. Takže co teď můžete tady vidět? Takže kompletní dekarbonizace motoru, benzínový, dieselový. Ty sady jsou vlastně vždycky po třech plechovkách o obsahu balení 325 ml. Co to obsahuje? Takže ta sada vždycky obsahuje, ať je to benzín nebo diesel, nějaký výplach. Potom aditivum, vlastně, který se dává, přísada, která se dává do nového oleje. A do nádrže se dává pak ještě další přísada. Tak, tady můžete vidět ještě pro dieselové motory. Mám tu dva přípravky vlastně k tomu odstranění karbonových úsad. Tady ta 245 se používá, když máte filtr pevných částic. Takže ta je určená přímo pro typy s filtrem pevných částic. Když si objednáte vlastně pouze plechovky jednu po druhý, nedostanete k ní tady tu nálevku. Cenově to vyjde na stejno, když byste si objednali i boxík. Já ho tu teďko nemám, ale prostě podobná krabička, kde máte všechny tři plechovky, ať pro benzín, diesel, obsahuje samozřejmě i tu nálevku, takže o to je to jednodušší. Cenově to vyjde opravdu úplně na stejno. Tady jsem zmiňovala ještě tu krabičku, tato krabička, ta je přímo pro motorky čtyřkolky, zase ten systém je stejný. Takže to máme výplach, aditivum vlastně do nového oleje plus vlastně do přípravek do benzínové nádrže. Tak, co tu ještě máme? Z těch dalších přípravků tady máme do palivového systému opět vlastně to je pro odstranění vody. Když máte vodu v benzínu, tak můžete použít tenhle přípravek pro odstranění. Pak je tu kondicionér do posilovače, který odstraňuje únik vlastně kapaliny, eliminuje nežádoucí zvuky, sklidní celý chod toho posilovače. Utěsnění chladícího systému, takže opět různý průsaky, vlastně, které jsou v chladiči, tak vám to utemní. Další přípravky, co tady jsou, tak jsou pro převodovky. Tady to je přímo kondicionér pro manuální převodovku. Tady máme vlastně, to je pro automatickou převodovku, to je výplach. A pro automatickou převodovku kondicionér, který následně dáte vlastně zase do nového oleje, přidáte. Tak, 244, která se dělá i ve velkém balení. 244 je vlastně přípravek pro dieselové motory do
nádrže, takže pokud někdo máte velkou nádrž nebo byste chtěli mít větší balení než 325 ml, můžete se objednat i větší balení. Podívejte se na stránky, těch přípravků je tam poměrně dost. Dobrý je, že vlastně si všechno dokážete udělat sami, nepotřebujete k tomu žádného mechanika. No, takže prostě jednoduchý návod a přesně podle něj to vyzkouším. Takže pokud budete mít zájem, můžete objednávat na www.4kolky4u.cz nebo si nás najděte na BG Pointu. Jakýkoliv dotaz se zodpovíme. Stačí zavolat nebo napsat e-mail nebo rychlý chat přes stránky.